Stanislav Tecel jako kapitán bude hodnotit dnešní, řekněme, výsledkové selhání Slávie. Vlastně všechno, na co jste se připravovali, vzalo za své v první minutě. Jak složité bylo na to reagovat? Jo, je to neuvěřitelný. Nám se to stane na Slovácku a my jsme tak hloupí, že stejnou chybu uděláme tady, takže potom už to bylo strašně složitý. Viktorka hrála chytře, nechali nás kombinovat, ale dobře bránili. My jsme si udělali, já nevím, jestli dvě šance, tři. Ty jsme nevyužili, kdyby jsme jednu dali, tak věřím tomu, že bychom ještě dostali potlak a ten zápas dramatizovali, ale to se nám nepovedlo a skončilo to jednoznačně. Stando, teď jste byl docela upřímný. Zlobíte se na hráče, kteří nezvládli ten moment v první minutě? Předpokládám, že na náběhy Moskery za obranu jste byli připravováni. 100%. Když někdo udělá chybu, tak samozřejmě to se ve fotbale stane, ale nemůžeme být takový hlupáci, aby jsme ty chyby opakovali každý zápas. Co se děje s hráčem na hrací ploše, když vlastně velmi brzy prohráváte 0-2, je to proti Plzni, hrajete o jednoho méně, pořád se snažíte něco vymyslet? No, tak určitě, myslím si, že to s náma otřáslo, trvalo nám chvilku, než jsme se s tím srovnali, než jsme se nějak poskládali na tom hřišti a bohužel mezi tím jsme dostali dva góly, no. Myslíte si, že mohla hrát roli také ta věc, že vlastně Plzeň hrála své pohárové utkání v úterý a vy až ve čtvrtek, nebo tohle není ono? Ne, 100% ne. Myslím si, že na to už bychom měli být dávno zvyklí, nebo myslím si, že jsme na to zvyklí a tohle je ten nejmenší problém. Díky za ten přístup, Sando. Díky.